Počkej, můžu, jo. Počkej, už to natáčí? Jo. Hele, máš jakoby vlastně jsou dvě kola, jo? Jsou dvě kola. Tak. Jo, tady to pak stočíš a jdeš znova. Asi se poseru. To mi to tahá dobře. Ty krávo, to mi to tahá. Vole, pičo, brzdi. Ty vole, ty jsi hovaďár. Vagon. Brzdi. Ty jsi špiča. Ty vole, jde do prdele. Ne, že je srazíš, ty vole, ty lidi. Ty krávo. Pojede dobře. Dobře ty. Polinko. Ale pomalu, vole. Ty vole, takhle bys měl své skatku, ty vole. Dobře ty. Ty vole, jsi slikl gumu, ne? Brzdí. Dobrý. Ty krávo. Docela sranda. To bych řekl, tyjo. Jak to mám zastavit do pytle? Já nevím, jestli jsem to vůbec nahrával.